Are you tired of finding skid marks in your kids' underwear? Oh, you gotta be kidding me. Hasn't she ever heard of Charmin Ultra Strong? That's how I keep his whiteies tidy. Zdravím vás. Já jsem Mike ze Sewer Studios a dnes vám povím příběh o pozoruhodné reklamní kampani firmy Charmin, která vyrábí toaletní papír. Již od svého začátku chtěl výrobce v reklamách sdělovat, že produkt je extrémně hebký. Ovšem lámal si hlavu s tím, jak to vykomunikovat v televizi. Původní plán totiž zahrnoval mačkání produktu uvnitř obchodu, aby si zákazník dokázal představit, jak hebký skutečně je. Ale to vyvolalo obavy o tom, že by zákazník při manipulaci papír poškodil ještě předtím, než by ho zakoupil, což by bylo pěkně vp. No, však víte kde. Z tohoto důvodu se výrobci daleko více vyplatilo obrátit se na televizní marketing a vytvořit nějaký efektivní způsob, jak si u lidí získat důvěru přes obrazovku. Skutečná kampaň tedy původně zahrnovala herce Dicka Wilsona, který představoval fiktivního prodejce pana George Whipla. Tento muž byl ve svých reklamách vždy rozhořčen z toho, že mu zákazníci v obchodě mačkají toaleťák Charmin, protože tomu prostě nemohou odolat. Can you help me stop those ladies from squeezing Charmin bathroom tissue? Reckon I can. Now you women folk. Už v těchto reklamách se objevil náznak zarážející přitažlivosti, kterou tento toaleťák na jejich subjekty má. But Charmin's so soft. Irresistible. Has deep down squeezable softness. Tento model byl ale vyhnán do extrému další marketingovou kampaní. Pan Whipple byl sice relativně úspěšný, ale lidi z Charminu chtěli víc. A tak se rozhodli spustit novou marketingovou kampaň s názvem Volání přírody, která zahrnovala medvěda. Protože logicky, každý, kdo kdy uzřel medvěda, si v hlavě i hned řekl: jo, tahle prdel umí srát. K medvědovi byla brzy přidána manželka a děti a byly přebarveni na modro pro lepší rozlišitelnost. Ovšem, charakteristická vlastnost, kterou medvědí rodinka dostala, bylo to, že milujou sraní. Experience the soft pillows of success. I'm the Charmin Ultra Soft Bear and I approve this message. The Charmin Ultra Soft we can and will make America softer. Rodinka modrých Charmin medvídků je totiž extrémně fixovaná na exkreci a především následné čištění exkrečního ventilu. Okay, this is getting a little weird. Tahle reklamní kampaň byla tak úspěšná, že od roku 2000, kdy byla spuštěna, vydržela až do... no, dosud. Přesto je však pozoruhodné, že internetová meme kultura o tyhle medvědy nezavadila až někdy do loňského roku. Najednou si Američané uvědomili, že z jejich telin k ním skutečně promlouvá rodinka s raním posedlých medvědů, jejichž hlavním životním drivem je pořádně se vytřít. Začaly na to vznikat i povedené parodie. Musím například doporučit tu od Joela Havera a od Avocado Animations, určitě je zkoukněte. Jako, ono to dává smysl, přeci jen je to taková výsada reklam, že postavy, které v ní vystupují, jsou nějak extrémně vázány na činnost, která souvisí s tím produktem. Ovšem musím uznat, že u toaletního papíru to působí tak nějak zvláštněji, než řekněme u pracího prostředku. A vše bylo tak měkonké, že jsem tady usnul. Opravdu všechno je tak měkké. Však i slogan, který Charmin používá, je We all go, why not enjoy the go? Neboli všichni tu potřebu vykonáváme, tak proč si ji neužít? Stránka One Citizen Speaking ho dokonce jmenovala nejhorším sloganem všech dob. Ale já se vás ptám, pane jeden občane, uvědomujete si, že se momentálně jedná o nejproslulejší značku toaleťáků na světě? Charmin medvědi si s vaší stránkou můžou s prominutím klidně vytírat chci říct, vaše stránka je téhle společnosti úplně mohou vás poslat někam do... Tomu slovu se do prdele nejde vyhnout. Mimochodem, pokud by vás zajímalo, jak příjemný tento toaleťák skutečně je, nebojte, prodává se i u nás, jen byl v Evropě rebrandovaný jako Zeva. Bohužel však naší zemi srací medvědi nenavštívili. Třeba jednoho krásného dne se oblaka rozhrnou a ozve se...
Na závěr mi dovolte poděkovat Juki a Ondřeji Novákovi, kteří nás skrze členství podporují tím, že si zakoupili nejvyšší úroveň s názvem Prezident Ondra a tedy přímo financují tvorbu videí o sracích medvědech. Mějte se všichni hezky a naschle u dalšího videa.